Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme po sakra dlouhý době zase čerstvý video. Jenom abyste byli v obraze, tak dneska je neděle, je 18. července. Otázka je, kdy k vám jako tohle video doputuje. No, známe svoje lidi, jo, moc velký naděje do mě nevkládejte, ale jsem ráda, že jsem konečně našla nebo si nějak jako rezervovala nějaký čas na to, abych mohla něco natočit a doufám, že se mi to brzo podaří i postříhat a nahrát, což teďkon úplně nevyšlo třeba včera, takže i nahrávání někdy prostě zklame. Moc se omlouvám, jestli i když natáčím zvuk externě, teda přes tenhle ten mikrofon, který vidíte v záběru, tak jestli uslyšíte nějaký šumění nebo něco podobného, protože já tady mám puštěný větrák, jinak bych tady absolutně nepřežila, takže se omlouvám, jestli uslyšíte nějaký jako šum vzadu, v pozadí, jsem chtěla říct, toho zvukového, ty zvukové stopy, ale jinak by se to nedalo, bohužel. Jestli je něco, co mi fakt chybí v novém domově, tak je to můj Pepa, moje klimatizace, která zůstala v mém pokoji. Láska moje, na tu já nikdy nezapomenu a hned, jak to bude možný, tak chci mít vlastního Pepu taky někde v nějakém našem budoucím nebo tomhle bydlení, uvidíme. Teď už ale konečně prosím vás k věci tohle videa, mám konečně nechty, jo, mimochodem, mám vlasy nový, jsem z toho úplně nadšená, jsem opálená jak blázen, no prostě, léto je tady, jo, dneska jsem zvolila úplně jako extravág už make-up, takovouhle modrou, to jsem snad v životě neměla na očích, ale měla jsem chuť nějak něco takového jako barevného. Tak je to tady, ale to pořád není téma tohle videa. Téma tohle videa je tahle ta taštička, která mi přišla plná produktů z e-shopu Korejská krása. Moc zdravím Zuzku, už jsem vám o tomhletom e-shopu a ty produkty jsem vám tak rychle ukazovala v svých PR balíčcích posledních. A slíbila jsem vám, že na to bude zvlášť recenze. Tak tady je, protože my jsme se Zuzkou společně, my vlastně sestavili takovou rutinu pleťovou na míru. A musím říct, že tohle, přátelé, je naprosto fantastický. Já jsem to používala velmi dlouhou dobu, myslím si tak měsíc cca, nejsem si jistá, ale rozbalovala jsem vám tenhle celý balík na stories, potom jsem vám to ukazovala v PR balíčcích, to už jsme byli přestěhovaný tady. No, minimálně měsíc předtím, než jsme se stěhovali, tak jsem používala vlastně jenom tyhle produkty. Postupně jsem je zapojovala do svojí rutiny a musím říct, přátelé, že to je absolutní pecka. Moje pleť nikdy v životě nevypadala líp. Potom jsme se teda jako 5 dní v kuse stěhovali, já jsem flákala hodně i čištění pleti, prostě nebyl na to prostor, čas, energie, nic, bylo to tady toho hodně, co bylo potřeba udělat a zařídit. Strašně jako to bylo opravdu časově a energeticky náročný, takže potom jsem měla takovou jako velkou pauzu od skincare celkově, no a moje pleť se tak trošku jako vrátila do toho stavu předtím, ale ten měsíc, co jsem začala používat tuhle kosmetiku, vy víte, že já prostě miluju asijskou kosmetiku, takže když jsem tenhle e-shop objevila, oslovila jsem je, jestli by nechtěli zkusit se mnou spolupracovat, jestli nedáme dohromady nějaký koncept videí, který by vás mohl bavit, protože já jsem opravdu milovník asijské kosmetiky a korejská kosmetika stojí prostě v žebříčku těch kosmetických značek velmi, velmi vysoko u mě a celkově vlastně v celém tom světovém jako rozhraní kosmetických značek. Velká výhoda korejské kosmetiky je, že prostě oni jsou dost inovativní a většinou jdou hodně dopředu a až po nich vlastně to kopírují takový ty mainstreamové značky, které známe z našich drogerií nebo parfumerií. Důležitá věc, ještě předtím, než vám ukážu, co jsem teda od nich všechno vyzkoušela, tak je, že já mám od nich slevový kód a všechno budete mít dole v infoboxu. Když ke svojí objednávce na e-shopu korejskakrasa.eu zadáte kód Barbora, všechno kapitálkama, velkýma písmenama, tak dostanete 10% slevu na celou objednávku a dostanete zdarma plátinkovou masku nebo nějaký jiný dáreček nákupu. Mně to přijde super a doufám, že vás teda nalákám trošičku na to, abyste se tam podívali, protože helejte, mě tohle fakt změnilo pleť, jo? Tahle kosmetika mě neskutečně pomohla a je to absolutně famózní. No, tak už vás nebudu napínat a jdeme na to, jo? Ještě jsem si zavřela dveře, protože mi dopírá pračka evidentně, bydlenka domácí. Tak jo, jdeme na to. Začneme
Vy víte, že já jsem vyznavač double cleansingu, jo? Večer si pleť prostě odličuju a čistím, ráno jenom čistím. No a slyšela jsem všechno možný a spoustu superlativ na značku Banila & Co a její čistící balzámy, obzvlášť teda na ten originální, tenhle ten růžovej. A já když jsem na tom e-shopu Korejská krása objevila, že tady mají vlastně tenhle ten set miniaturek, kde jsou všechny 4 ty jejich balzámky, tak jsem se rozhodla, že vyzkouším všechny 4. Je to jejich Clean It Zero Special Kit od značky Banila Co, jak už jsem říkala. Máte tu 4 varianty těch jejich ikonických balzámků. Je to teda originální varianta růžová, potom zelená Revitalizing a potom modrá Purifying a žlutá Nourishing. Já mám zatím vypoužívaný jenom ten čistící, musím říct, že to bylo úplně jako v pohodě. Nemyslím si osobně, protože jsem začala používat ten originál, že mezi těma jednotlivýma balzámama bude nějaký velký rozdíl. Ty balzámky vypadají takhle, jsou jak lentilky nebo makrónky nebo něco takového, jsou fakt strašně roztomilý v těchto pastelových barvách. Jsou tam teda 4, každý z nich má 7 ml a celý tohle balení, tenhle ten pack stojí 350 korun. Já osobně mám teda zatím vypotřebovaný tenhle ten modrej, což je purifying varianta, čistící balzám, který už je úplně jako vybrakovaný, jak můžete vidět. Musím říct, že žádná vůně, žádná parfumace, to je u všech těch balzámků, jo. Oproti jiným čistícím balzámům, co mě na nich jako přijde super, je, že jsou takový velmi lehký, nejsou na té pleti takový zatěžující, nejsou takový jako olejový, což ty čistící balzámy velmi často bývají. Tohle jsou opravdu jako fajn, příjemný čistící balzámy, s kterými se teda samozřejmě jako výborně odličuje, čistí pleť, jsou velmi jemný na té pleti, jo. Mají všechny ty benefity čistících balzámů, který se dokážete představit, a ještě k tomu teda navrch nezanechávají takový ten mastný film na pokožce, což mi přijde skvělý. No a pokračujeme s mojí velkou obsesí, a to je značka Somme by Me, možná Some by me, protože název téhle značky je vlastně zkratka a znamená Something by a Miracle. Já konkrétně jsem vyzkoušela od nich snad všechno, nebo téměř všechno z jejich akné řady. Mimochodem tahle ta zelená akné řada od Some by Me byla dokonce testována a její účinky byly potvrzeny Korejským ústavem nebo Úřadem pro kontrolu potravin a léčiv. Musím říct, že je to naprosto fantastický. Tahle ta akné řada, já tady držím krabičku od jejich čistící pěny, jmenuje se Aha, Bha a Pha 30 Days Miracle Acne Clear Foam, čistící pěna. Takhle vypadá to vypotřebovaný balení, protože já jsem to už celý sdělala, prosím vás. Ale celá tahle akné řada je vhodná pro samozřejmě aknózní pokožku, pro rychle se mastící pleť. No a obsahuje v sobě AHA kyseliny, BHA kyseliny, takže kyselinu salicylovou, a ještě k tomu PHA kyseliny. Je to vlastně trojkombinace všech 3 druhů akčních kyselin. Je jich tam hned několik, v každém tom produktu se to složení liší, protože já tu od nich mám opravdu jako téměř všechny produkty z téhle řady. Konkrétně tahle ta Miracle Acne Clear Foam, teda čistící pěna, kterou jsem používala jako druhý krok v čištění pleti, tak měla 100 ml v množném čísle. Já musím říct, že pěny úplně nevyhledávám na čištění pleti, protože mám strach, že budou jako moc vysušovat. Tahle byla úplně v pohodě. Bylo to taková ta jako vrzavá ludra, se mi chce říct, jo, zdravím holky na Instagramu. Prostě to, jak to vyčistíte a ten obličej vám potom tak jako vrže. Jo? Já nejsem si úplně jistá, jestli je to úplně dobře, ale mě to teda jako šíleně vyhovovalo. Samozřejmě tahle pěna vhodná pro pleť, která trpí na akné. Ona velmi hluboce čistí tu pleť a i jemně exfoliuje. Ne mechanicky, že by v sobě měla nějaký částečky, ale tím, že obsahuje 3 druhy aktivních kyselin, všechny 3, které jsou dostupné na kosmetickém trhu, tak opravdu perfektně exfoliuje tu pleť, ale chemicky, nikoli fyzicky. Mimochodem celá tahle kosmetická značka je založena na přírodních ingrediencích, takže i ty kyseliny vlastně obsažené v tom jsou jakoby přírodní. Ta čistící pěna obsahuje například extrakt z máty a čajovníků. Tady dokonce vidíte i, že to je jako v jakých hodnotách to obsahuje. Strašně dobře je to balení zpracovaný pro lidi, kteří se chtějí informovat o tom, co vlastně používají.
ten extrakt z máty a čajovníku je super v tom, že má antibakteriální účinky a nepomáhá regulovat tvorbu kožního mazu na pokožce, že jo? Což je skvělý, prostě pokud trpíte na akné nebo máte masnější pleť. No a potom spousta z těch produktů, které vám tu od téhle značky ukážu, tak obsahují i extrakty z centely asiatiky. A ty naopak jsou velmi sklidňující, jo? Takže je to opravdu harmonická řada, harmonický produkty, úplně fantastický. Za těch 100 ml dáte 390 Kč, to je jenom, aby informace o téhletý pěně byla ucelená. A mě ještě jako bych, chce se mi vám říct, že já jsem opravdu postupně ty produkty zapojovala do svojí rutiny. Takže jsem začala nejdřív něčím, pak jsem jako pomaličku, ale používala jsem to s ostatníma věcma, který jsem zrovna jako měla tady otevřený, ale ono se to doporučuje tohleto používat s těma dalšíma produktama z téhle řady, jo, který vám tady za chviličku ještě představím. Já vám jenom radím, pokud vaše pleť není úplně zvyklá na aktivní látky v kosmetice, jděte postupně, stačí vám jeden produkt a postupně přidávejte. Rozhodně to není o tom nakoupit celou tu kosmetickou řadu a začít to na sebe najednou všechno plácat, protože potom by vaše pleť na to nemusela úplně ideálně reagovat. Doporučuju vám konzultovat to se Zuzkou, třeba na Instagramu korejský krásy. Zuzka je velmi ochotná, i my dvě jsme to spolu velmi, velmi konzultovali, ona se mě ptala na spoustu otázek a já tím, že už samozřejmě nějaký aktivní kosmetické látky používám, tak u mě to nebyl zas takovej problém, ale Zuzka je v tomhle výborná, věřte jí, zeptejte se jí a abyste si byli jistý, že to na vaší pleti neudělá nějakou paseku. Můj závěr k téhletý čistící pěně ale je, že mě překvapila vlastně tím, že mi tu pleť opravdu nevysušovala, protože jak jsem říkala, já se čistícím pěnám na obličej celkem vyhejbám. Mírná změna záběru, ale mě to nechce furt přibližovat, protože snad mi to odpustíte, jo? Nebudu to zbytečně okecávat, prostě mě teďkon uvidíte trošku jako z větší dálky, ale nebojte se, ty produkty tam samozřejmě budu vkládat přiblížený záběry. Jedeme dál, pokračujeme tonikem, že jo, to nadchází po čištění pleti. Takže tu mám tenhle ten jejich 30 Days Miracle Toner, samozřejmě opět s AHA kyselinama, BHA kyselinama a PHA kyselinama. Tohle tonikum navíc ještě obsahuje v sobě 2% niacinamid. Přátelé, tohle je můj svatý grál, samozřejmě už je taky vypotřebovaný, 150 ml. Naprosto famózní věc. Vůbec bych neřekla, že to nějak pleť dráždilo nebo něco takového. Vůbec ne, jo, nepřipadá v úvahu. Jemný, přitom velmi účinný tonikum. Opět funguje na principu vlastně chemického peelingu, kdy jemně odstraňuje ty odumřelé buňky na pleti, čistí pory, reguluje mas, má rozjasňovat tu pleť, i jemně hydratovat. Ten niacinamid v tom, v kombinaci s těma aktivníma kyselinama, je absolutní zázrak. Já to zbožňuju. Vůbec absolutně nemůžu říct, že potom, co jsem používala tuhletu celou řadu, vlastně určenou na masnou pleť, že by mi to nějak vysušovalo pleť. V žádném případě neexistuje. Pokud jste masňák, pokud jste člověk, který trpí opravdu na akné, tohle je svatý grál. Celá ta kosmetika, jenom bych teda chtěla říct, jo, mimochodem. Opravdu jako fantastický. A zase obsahuje spoustu přírodních látek, jako je například extrakt z čajovníku, antibakteriální, protizánětlivý, to jsme si říkali, redukuje tvorbu pupínku a zanechává pokožku jemnou. Tohle je prostě láska. Fakt já nevím, co víc vám k tomu jako mám nebo nemám říkat, prostě já jsem z té kosmetiky strašně nadšená, konkrétně z téhletý akné řady od Some By Me, jsem úplně prostě vyřízená. Jo a to tonikum má teda 150 ml a stojí 450 Kč. Fantastický! Víte, co je na tom nejlepší, že prostě ta kosmetika jako samozřejmě z mýho úhlu pohledu, jo, pro mě nepřijde, že by byla nějak přepálená. Na to, že to je dovoz prostě z korejské kosmetiky, prodávaný přes český e-shop, vůbec mi nepřijde, že by to bylo prostě nějaký napálený. A samozřejmě, když vezmu ještě v potaz, že to je jako ultra kvalitní kosmetika, jo, to si pojďme říct. Tak jo, pokračujeme sérem, tam musím říct, že mám spotřebovanou tak třetinu bych řekla, je to, tak zase vám ukážu třeba tady krabičku a potom jak to vypadá ve skutečnosti, abyste měli jako přehled o všem. 30 Days Miracle Serum, který kromě AHA, BHA a PHA kyselin taky obsahuje 14,5% centelu asiatiku. Slibuje vlastně to samé, co ten tonik,
A to, že by měl vyčistit pory, že by měl rozjasnit a i mírně hydratovat pleť. Má 50 ml tady u toho, proč já to nepoužívám tolik, proč to ještě nemám vypoužívaný, jo? Tak za prvý jsem většinou hodně kombinovala právě tu čistící pěnu a to tonikum a potom jsem na to přidávala nějaký hydratační látky v rámci jedné rutiny, abych to na tu pleť prostě toho nedávala mraky. A zároveň ona, to sérum je mírně jako olejíčkovitý, což ale překvapivě, víte, že já nejsem vůbec zastánce jako oleju, mě to na mojí pleti moc nevyhovuje, tady u toho mi to vůbec nevadí a velmi ráda to používám. Jenom to používám fakt jako jednou za čas, nepoužívám to pravidelně každý den, i když teď bych to možná mohla zapojit pravidelně do svojí rutiny, ať to pořádně vypoužívám. To balení mimochodem má teda 50 ml, což je dost na sérum, je plastový, což mi není úplně sympatický, ale jako dobře, funkční to je. Pipetku to má klasickou, úplně klasickou, má to takovou zelenkavou barvu to má. Tady vlastně to obsahuje tea tree olejíček, to je pravděpodobně ta mastnější složka a zase to obsahuje niacinamid. Tohle sérum by vyloženě mělo jako hodně hydratovat a musím říct, že je to opravdu jako skvělý. Stojí to 460 korun. Asi nemusím furt všeho opakovat, že to je jako fantastický, že jo? Protože je to fantastický. Jako musím říct, že tady není jediný produkt, který bych řekla, tohle pro mě ne, tohle pro mě nefunguje. Všechny tyhle produkty jsou pro mě famózní a pro mě byla neskutečný štěstí a čest, že jsem mohla s e-shopem Korejská krása spolupracovat, protože tam mají spoustu dalších zajímavých značek. Třeba, jestli znáte Hemiš, myslím se jmenuje ta velmi jako známá značka, jejich čistící balzám, potom samozřejmě značky, já vám to schválně řeknu, jo? Jo, Hamish, Banila, Pyukangul, tam samozřejmě najdete Cosrx, Etude House, Inuik, taky výborná kosmetika, velmi chválená, Misha samozřejmě, Holika, no prostě úžasný, skvělý, zavedený korejský, asijský značky kosmetiky, jo. Jdeme dál, mám tady předposlední produkt z téhletý řady a to je krém na obličej. Tohle je teda opětovně věc, kterou si ještě stále užívám, že ji mám a ten krém je boží. Jakože já nedokážu vám říct, co je jako moje nejoblíbenější věc z tohle celého balíku, který jsem měla možnost od nich vyzkoušet. 30 Days Miracle Cream, opět s Centelou Asiatikou. Samozřejmě opět obsahuje ty přírodní kyseliny, které mají exfoliační a revitalizační účinky. Je naprosto geniální, má takovou jako gelíčkovou texturu. Když dáte na play, tak se úplně rozpouští, jak kdybyste tam dávali prostě jemný nějaký gelíček, nějaký, ježišmarja, nějakou esenci nebo něco takového. No prostě úplně boží. Má to, kolik to má? 50 ml. Obsahuje to 20 různých rostlinných extraktů. Včetně té centely asiatiky, aloe, čajovníku a tak dále a tak dále. Všechny se zaměřují na to, že snižují vlastně výskyt pupínku a akné, hydratují pokožku a obnovují kožní bariéru. No prostě tohle to je strop. Těch 50 ml stojí 499 korun a já vám prostě musím ukázat aspoň, abyste viděli zhruba, jaká je ta krásná konzistence. Ono je to takový jako želátko, docela to drží jako tvár. Ale je to velmi lehonký, opravdu se to roztápí pod těma prstama. Jsem strašně šťastná, že ho mám. Pravděpodobně ho přes léto dopotřebuju a pak budu strašně plakat. Protože opravdu já, kdybych mohla, tak vlastně asi možná vyhodím všechno, co mám doma a používám. Skoro všechno, co mám doma, teda, protože jsem opravdu to jako používala s různýma kyselinama, hyaluronovejma, s niacinamidem a tak, aby to jako dávalo smysl. Ale takový ty věci, jako které ještě nemám vyzkoušený, tak se na ně vykašlu a furt jenom dokola nakupuju tuhle tu úžasnou akné řadu, která je. To je prostě jako pro moji pleť to totální porno, bych chtěla říct. Je to absolutně fantastický. Mimochodem, já tady na sebe furt žmourám do toho zrcadla, jo, protože já jsem se tak strašně dlouho, asi od té doby, co jsem vám točila PR balíčky, tak jsem se neviděla takhle jako hodně namalovaná, takhle jako úplně namalovaná. No, tak se skoro nepoznávám vlastně. No, ale tohle, láska moje, famózní krém. Doporučuju pro všechny holky, které mají opravdu jako mastnější pleť se sklonama pro akné, se sklonama k akné, ale zároveň i jako pokud prostě máte radši lehčí krémy, tak složení tohle krému není vyloženě jenom pro holky s mastnou pletí nebo aknózní. Tenhle krém se hodí pro všechny typy pleti, třeba i pro zralou pleť. No, je to prostě láska.
Pak tu mám teda jednu věc, kterou musím říct, že jsem neozkoušela a nevím úplně, jestli do ní půjdu, jo. Asi jo, asi půjdu, dozvíte se potom ve Vybavušeno, jak to dopadlo, ale zatím jsem neměla nějak jako ideální příležitost tohle vyzkoušet, protože tohle jsou, prosím vás, takový ty, jmenuje se to Clear Spot Patch, jsou to takový ty náplasti na beďárky. Hojivý náplasti, teda na pupínky a akné, je jich tam celkem 18 kusů, takže 18krát to můžete využít. Myslím si, že je to i v různých velikostech, ve dvou celkem teda velikostech, už to tady čtu, tak jsem chytřejší hned. Ty náplasti jsou vlastně naložený v olejích z eukalyptu, čajovníku a kyseliny salicylový. No a mají dezinfekční a sklidňující antibakteriální účinky, takže by měly právě působit na pupínky, aby se vám rychleji zahojily. Já se musím přiznat, že mám pocit, že tahle věc je určená, a možná mě Zuzka vyvede z omylu, jo, až tohle video uvidí, až jí ho pošlu. Já mám pocit, že tohle je určený spíš na takový ty pupínky, které jsou klasický, jo? Takový ty s tou bílou čepičkou a tak. Já trpím v podstatě skoro jenom na akné, který je cystický, takže podkožní akné, a mám pocit, že s tím by nějaká náplast na vrchu nic moc neudělala, ale jak říkám, třeba mě Zuzka vyvede z omylu a já to i tak mám v plánu rozhodně jako vyzkoušet. Co je na tom zajímavé je, že ty náplasti by měly být voděodolný, takže třeba s nima můžete jít se koupat nebo aspoň si zajít třeba do sprchy nebo něco takového, to je zajímavý. Dneska večer slibuju, že to vyzkouším a dám vám co nejdřív vědět ve Vybavušeno, ale protože já mám furt nějaký pupínky, i když to tady tak možná nevypadá, tak pořád tam jsou. Pořád je co hojit a tak, ale zajímalo by mě zároveň, jestli třeba by to nepomohlo i na jizvičky po akné, když to v sobě má takovýhle aktivní látky. Tak uvidím, to musím Zuzce napsat a zeptat se jí, nebo budu čekat, co mi dá vědět po tomhletom videu, až se na něj podívá. No a potom něco famózního, na co jsem se strašně těšila. Jednu teda si šetřím, druhou vám ukážu, tu jsem shodou okolností se dávala včera nebo dneska, a to jsou dvě plátinkové masky. Asijská kosmetika a jejich plátinkové masky jsou podle mě absolutně prostě jasný, že to je totální strop toho, co můžete chtít v plátinkových maskách na trhu. Neříkám, že jsou nejdražší, ale jsou rozhodně nejkvalitnější. Já tu mám dvě masky označky Mediheal, což je opět strašně profláklá značka těchto plátinkových masek, obzvlášť tahle, kterou já jsem ještě neskoušela a tu si fakt šetřím, jo. Je to Mediheal NMF Aquaring Ampoule Mask X. Hydratační plátinková maska, stojí 90 korun, to mi přijde úplně jako, úplně fajn. No a NMF se jmenuje podle zkratky Natural Moisture Factor, který by měl zaručovat okamžitou hydrataci. Nejradši bych si dala jako ještě dneska třeba, ale myslím si, že tu s tím týtričkem jsem měla dneska ráno podle mě. Ten Natural Moisture Factor měl vytvořit na pokožce takový jako závoj, hydratační závoj, který vlastně udržuje tu pokožku hydratovanou celý hodiny. Obsahuje kyselinu hyaluronovou a taky ceramid a složky, které mají vynikající sílu teda v uzamykání vody v pokožce, což je právě třeba kyselina hyaluronová. Dokonce píšou, že dlouhodobý používání téhle masky může vyřešit různé alergie a dermatitidy. Podle mě velmi odvážné tvrzení od kosmetického přípravku a já sama to nemůžu úplně jako potvrdit nebo vyvrátit, ale je to vhodný pro všechny typy pokožky, no já se na ní neskutečně těším, protože vím, že tohle to je opravdu jako topka na trhu, co se týče plátinkových hydratačních masek. Viděla jsem ji u nesčetně různých jako blogerek nebo blogerů, kterých se zabývají skincare, a strašně, strašně moc se na ní těším. Mimochodem ty masky vypadají trochu, že do toho budete něco jako vtlačovat tady ze zhora, jak mají tu ampulku. Nebojte se, nic takového to neobsahuje, prostě to jenom roztrhnete, vyndáte plátinko a super. No a co se týče toho plátinka samotného, tak to vám potom řeknu tady u týhletý druhý, což je teda Tea Tree Care Solution Essential Mask X, zase od značky Mediheal, od té samé značky. Sklidňující a protizánětlivá plátinková maska s tea tree olejíčkem. Já musím říct, že opět teda stojí 90 korun. Obsahuje olej z čajovníkových listů a borovicového jehličí. To mi přijde jako strašně zajímavý. No a měla by samozřejmě pomáhat v nějaký kontrole sekrece kožního mazu na pleti, zároveň sklidňovat dehydratovanou pokožku a podrážděnou pokožku. A taky by se měla postarat třeba o černé tečky a jiný nečistoty na pleti. Já musím říct, že jsem z ní byla úplně nadšená, potom co jsem si ji dneska ráno dala.
ta pleť byla potom neskutečně taková jako svěží, sklidněná. Přitom jsem neměla, jo, protože já mám tady pár takových jako míst, kde ještě zrovna bylo něco akčního, něco aktivního, nějaký pupínek. Vůbec jsem o nich po té masce nevěděla, necítila jsem, že by mě to tam nějak bolelo, pálelo nebo něco podobného. Vůbec. To plátínko bylo ultra jemňounký, krásný. Jo, fakt se jako pozná v té kvalitě toho plátínka, že to je dobrá maska. Pokud už jste zkoušeli nějakých třeba pár plátínkových masek z různých cenových kategorií nebo z různých jako odvětví, tak asi poznáte kvalitní plátínkovou masku. Tohle plátínko je výborný. Nechá vás to na pleti 10 až 20 minut. Já jsem to nechala 20, možná ještě něco málo přes to, třeba 25. Ale nedoporučuji vám to úplně dělat, protože fakt dodržujte ten čas, který je uvedený na té masce. To plátínko potom funguje tak, nebo aspoň jsem to tak slyšela, že ono vlastně vám předá za tu dobu, která je uvedená na obalu, to, co byste měli dostat. No a potom by mohlo jako fungovat zpětným efektem, že bude tu hydrataci zase vysávat z té vaší pleti zpátky. Nevím, co je na tom pravdy, ale já se snažím od té doby ten čas opravdu jako dodržovat, který je na těch maskách uvedený. Normálně bych třeba plátínkovou masku měla na sobě klidně 3/4 hodiny, jo, nebo hodinu. Vůbec by mi to nedělalo problém. Krásně přilne k té pleti a zůstává na ní držet, jo, což je strašně důležitý. Některé ty plátínka prostě přimáčknete na tu pleť, tak to hezky jako uhladíte, aby vám to jako odpovídalo tomu vašemu obličeji. No a potom neděláte celou dobu nic jiného, než že prostě tady to máte všude odchlípnutý, takže to zase furt jako uhlazujete. Nejdrží to na té pleti. Tohle drželo famózně. Dělají to takový ty levný plátínkový masky, které mají to plátínko hodně takový pevný, tuhý a nepoddajný. Tahle úplně bez problému. Takže jemný plátínko, strašně moc toho produktu vevnitř, jo. Ještě jsem si z toho dvakrát namazala dekolt a tak jako ramena. Krk samozřejmě, jo, aby to hezky, prostě jsem toho využila co nejvíc. To sérum v tom je velmi, velmi příjemný a vůbec nelepí, což některé plátínkové masky bohužel dělají. Většinou zase jsou to takový ty jako evropský, ne ty asijský. Ty, které jsou vyrobený tady u nás, prostě na našem kontinentu. Tak někdy dělávají to, že když to plátínko sundáte a měli byste vlastně zbytek toho, co vám tam zůstalo, to reziduum, zapracovat do té pleti, tak máte takovej ten lepivej pocit, jo? Některý teda brutálně lepěj, že máte tendenci to jít potom třeba smejvat, což není úplně jako ideální u některých těch plátínkových masek, u některých je to zase naopak potřeba, no je to složitý. Tahle úplně skvělá, nebyl s tím nejmenší problém, nádherně se to vstřebalo do té pleti, ta pleť byla krásně napapaná, naducená, fakt mám pocit, že dneska vypadám sakra dobře a i bez toho make-upu, jo. Ještě a i ten make-up teda vypadá mnohem líp, než jsem zvykla, už po takové době, co ho mám na sobě. Ta pleť moje je na tom dneska díky téhle masce fakt dobře, boží. Mohla bych je mít doma do zásoby, dělat si to každý den, byla bych spokojená. Což mimochodem je takový jako takový beauty hack aziatek, který plátínkovou masku třeba opravdu používají každý večer. A někdy jich používají třeba několik. Tak to mi přijde úplně ultra zajímavý. A jsou to pak hezký ženský, no? Vypadají dobře jako strašně dlouho, tak asi na tom něco bude. Každopádně tohle můj velký favorit. Musím říct, že dlouhou dobu u mě nic nepřekonalo moji oblíbenou plátínkovou masku od Skin 79. To byla taková ta pandí. Ta byla úplně fantastická. Tahle taky skvělá prostě. Úplně skvělá. Mediheal a jejich masky. Budu na ně muset kouknout ještě víc a vyzkoušet jich víc, protože to stojí fakt za to. Tak a to je z dnešního pravděpodobně velmi vyčerpávajícího videa všechno, ale já věřím, že spoustě z vás, který trpíte opravdu na škaredou aknózní pleť, které se nemůžete zbavit, já s tím bojuju roky rokoucí, tak tohle je věc, která by vám mohla pomoct aspoň co se týče toho vnějšího, jo, té kosmetické péče. Akné je samozřejmě hodně o životním stylu a o různých takovýchhle věcech, to vám asi nemusím říkat, ale to je většina věcí, které nás jako trápějí. Ale pokud máte tendenci řešit nějaké vaše problémy s mastnější pletí, ale především s pletí, teda, která trpí na akné, i když cystický akné, jako mám já, takový to podkožní, který se nedá úplně vymáčknout, tak vám vřele doporučuju kosmetiku Sun by Me a vřele vám doporučuju tuhletu konkrétní teda masku od Mediheal a celkově vám strašně doporučuju se podívat na e-shop korejskakrasa.eu. Zuzku, strašně moc zdravím, strašně moc jí děkuju za tuhle příležitost. Věřím, že spolu ještě něco dalšího vymyslíme, protože tohle, přátelé, je absolutní pecka. A já jsem neskutečně vděčná, že jsem měla možnost to vyzkoušet, protože mě to opravdu jako hodně změnilo tu pleť.
A co si budem povídat? Já už jsem zkoušela strašnou spoustu věcí od těch mega prostě drahých po různý drogerkový vychytávky a já nevím, a domácí recepty a všechno. A tohle je první věc, u které jsem měla jako fakt pocit, že to má smysl a že to něco dělá. Takže to bylo velmi osvěžující, musím říct, po tak dlouhé době. Jenom teda na vás apeluju, jestli to chcete zkusit, opravdu zkoušejte to postupně a konzultujte to s někým, kdo se v tom vyzná, třeba právě se Zuzkou, která tenhle ten úžasný e-shop provozuje. Tak jo, slevový kód máte dole, dostanete 10% slevu a masku nebo nějaký jiný dáreček objednávce. Dolů vám samozřejmě dám i všechny produkty, o kterých jsem tu dneska mluvila, s odkazama a s výpisem teda těch jejich názvů, abyste se mohli podívat. Pochopitelně, pokud by to teda někomu ještě nedošlo, asi jsem to neřekla úplně na začátku videa, ale tak vychází to z toho, z těch PR balíčků. Všechno, o čem jsem tady dneska mluvila, jsem dostala zdarma na recenzi. Byl to barterovej vlastně jako barter mezi náma výměný obchod, kdy já jsem dostala tyhle produkty, za to jsem slíbila Zuzce, že když mě budou bavit, takže natočím tuhletu jako recenzi. Do PR balíčku se mi dávala z čistě jako vlastního nějakého nastavení toho mýho kanálu, kde vám ráda ukazuju věci všechny, které mi přijdou právě zdarma jako dárek. Přemýšlím, co jsem vám ještě chtěla říct a zapomněla na to a určitě si na to vzpomenu nejdřív nebo nejpozději při střihu tohoto videa, ale snad je to všechno. Kdybyste měli nějaké otázky, určitě mi dejte vědět a nebo se ptejte rovnou Zuzky na Instagramu, já vám tam šouknu i Instagram korejský krásy, abyste se mohli podívat. Mimochodem Zuzka teda ty balíčky i jako strašně krásně má vypiplaný a hrozně hezky zabalený a je to všechno takový moc pěkný holčičí, tak to je jenom taková třešnička na dortu k té úžasné kvalitní kosmetice, kterou u ní můžete pořídit. Dejte mi vědět, co vy a korejská kosmetika, co vy a tyhle ty jako zahraniční asijský produkty kosmetický, protože jestli mě sledujete už nějakou dobu, tak víte, že já už se po těchto těch věcech pohlížím velmi dlouho a velmi často a ráda je zkouším, protože pro mě je to takovej jako svatý grál, o kterým se na českým YouTube a na téhletý scéně kosmetický moc nemluví. Ale já na to nedám dopustit a vždycky vlastně jsem s tím byla maximálně spokojená, tak jsem zvědavá, jaký zkušenosti s tím máte vy. No a jestli jste náhodou někdo zkoušel tuhletu fantastickou akné řadu od Some By Me, tak mi prosím dejte vědět, jaký jsou vaše zkušenosti, jestli jste taky tak nadšený jako já. No a celkem se budu těšit prostě na vaše komentáře a už to nebudu prodlužovat. Mějte se krásně a uvidíme se příště u dalšího videa, snad brzy. Čau, čau.